Já vás moc zdravím, všichni kamarádi pečení a chleba. Dneska jsem si pro vás nachystala krátký recept na zbytkový kvás. Budeme dělat banánový chlebíček. Trošku se omlouvám za můj hlas, já jsem ještě trochu nemocná, ale myslím si, že i tak to je v pořádku. Ráda bych vám to video už konečně vydala. Na tady ten banánový chlebíček budeme používat 125 gramů zbytkového kvásku a aby byl nadýchaný, tak do něho přidáme i půl lžičky sody na pečení. Dělám ho ze 3 banánů, bohužel jenom 2 mám opravdu zralé, tak jsem si k tomu přidala ještě jeden, který je takový žlutý, ne úplně přezrálý, ale to vůbec nevadí, jde tam hlavně o tu texturu. A pokud byste chtěli, můžete si v receptu klidně nahradit cukr datlemi nebo medem. Já jsem si dala 5 datlí, namočila jsem si je dopředu v horké vodě a potom jsem je použila bez té tekutiny do receptu, aby se mi to moc nerozředilo. A doporučím vám vymíchat si nejdřív vajíčka s cukrem pěkně do pěny, potom si k tomu přidat všechny tekuté suroviny a rozmíchat si to hezky zvlášť i s tím kváskem, aby se vám udělala pěkná hladká tekutina. Potom si smíchat všechny suché suroviny a to všechno smíchat dohromady. Já do mojeho receptu přidávám ještě vlašské ořechy a kešu oříšky a do toho dávám taky čokoládu hořkou i sladkou. Všechno to smíchám dohromady a dávám do formy na pečení vyložené pečícím papírem, aby se mi to nepřichytilo. Je důležité, abyste to pekli přikryté a ne na moc vysokou teplotu, ať se vám ten chlebíček nespálí. On je totiž hodně vláčný a mohlo by se stát, že vršek už bude spálený a vevnitř to pořád nebude dodělané. Ještě vám doporučím, abyste testovali u tohohle chleba špejlí, jestli už je hotový, protože jinak se to těžko určuje. Můžete ho péct klidně 40-45 minut. Do popisku vám dám všechny detaily k receptu a ingredience a budu se na vás těšit u dalšího receptu. Tak ať vám chutná. A kdybyste měli nějaké nápady, co dál natočit ze zbytkového kvásku, budu moc ráda, když mi je napíšete do komentáře.